Ahoj děti, zdravím vás opět z domečku. Už jsem se na vás moc těšila. Dnešní společný čas strávíme úplně jinak, než jsme ho trávili doposud. Abychom si trošičku změnili svoje aktivity, tak nebudeme dneska ani číst, ani hrát pohádku, ale budeme si říkat říkanky. Ve školičce děti moc rádi říkají říkanky a když se některé naučíte doma, tak si je za námi určitě rádi potom přijdete vyzkoušet. Připravte se a začneme rovnou pozdravem. Postavte se a ukloníme se. Dobrý den. Dobrý den. Dneska máme krásný den. Ručičkama zaplaskáme. Nožičkami zadupáme. Dobrý den. Dobrý den. Dneska zlobit nebudem. Výborně. Šlo vám to moc krásně. A tak rovnou, když už máme takhle rozhýbané ručičky, tak si řekneme další říkanku. A bude počítací. Všechny moje prsty schovaly se v hrsti. Spočítám je hned. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ukažte mě tu ručičku všichni. Výborně. No super, tak počítat bychom uměli. Tak pojďme si rovnou říct další říkanku, kde to počítání využijeme. A začneme úplně jednoducho. Jedna káča, dvě káče, napekly si koláče. Jedna si je chválila, druhá si je spálila. Ale my nebudeme plakat kvůli spáleným koláčům, my si napečeme také housky. Tak pojďme spolu péct. Pekař peče housky, uštípuje kousky. Pekařka mu pomáhá, uštípují oba dva. Tak tohle byla úplně jednoduchá říkanka, kterou známe všichni úplně od malička. A začneme další počítání a teďka to budou kostičky. Představte si, že všude kolem vás je plno kostiček. A co se dělá s kostičkami? No přeci, dá se s nich kde co postavit. A my si postavíme komín. Tak jdeme na to. Připrav se. Jedna kostka, druhá, třetí. Postavíme komín, děti. Až zafouká větříček, schodí komín z kostiček. No je to úplně perfektní, jde nám to spolu krásně. Tak si myslím, že bychom si mohli říct ještě další říkanku. Dneska jsou to říkanky, na které potřebujeme hlavně ručičky. Takže další říkanka bude o ručičkách. Trošičku se naučíme si ty ruce mít. My dobře víme, že než jdeme svačit nebo obědvat, tak si musíme ruce pořádně umýt. Potřebujeme na to mýdlo a vodu a pořádně umýváme paleček, prstíky a celé dlaně. Tak jdeme na to. To jsou ruce, to jsou dlaně. Mýdlo s vodou patří na ně. Teď jsou moje ručičky, lesklé jak dvě rybičky. Výborně, jste moc šikovné děti. A když nám to tak hezky jde, tak já si myslím, že bychom si mohli říct básničku, kterou mám já úplně ze všech nejraději. Poslouchejte a opakujte po mně. Kutálí se ze dvora velikánská brambora. Neviděla, neslyšela, že na ní padá závora. Kam koukáš ty, závoro? Na tebe, ty bramboro. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. Kdyby tudy projel vláček, byl by z tebe bramboráček. No výborně, máte moc šikovné ručičky, to se mně líbí. Ale abychom nezůstali jenom u ručiček, tak vyzkoušíme ještě jinou básničku. A to třeba s hopsáním. Co vy na to hopsáte rádi? Zapojíme taky trošku nožičky. Tak se připravte a maličko si zahopsáme.
Hopky, hopky, nožičky, skáčou jak dvě žabičky. Dáme nožky k sobě, cvičí ručky obě. Velké kruhy a malé kroužky. Poskakují obě nožky. Jedna tam a jedna sem. Dřepneme si hned na zem. A když už jsme ve dřepu, tak si zrovna vylezeme po žebříku. Žába leze po žebříku, natahuje elektriku. Nejde to, nejde to, necháme to na léto. Výborně. A když jsme si řekli básničku o žábě, tak k ní přidáme rovnou ještě jednu. Tak, můžeme na kolínka a říkáme. Žába leze po blátě, koupíme ji na gatě. Na jaké? Na jaké? Na zelené strakaté. Výborně, bylo to s váma moc fajn. A ještě možná bychom se mohli domluvit na tom, že se příště uvidíme ve školičce a všechny ty říkánky si spolu řekneme. Mějte se, děti, moc krásně. Ráda jsem s vámi strávila příjemnou chvilku a zase se někdy uvidíme.